Protože mám ráda show pana Krause. Předpokládám, že ho bude zajímat to astrální cestování. A na druhou stranu znám jízlivost pana Krause, takže tam myslím, že bude i... Je to show. A myslím, že o té show tu bude. Já myslím, že ho pozoruju docela dlouho. Je to můj oblíbený herec už dětských let. A že si myslím, že to je to člověk, který to, co dělá, dělá rád. Že ho to baví. A to je asi to nejdůležitější, co člověka může potkat. Dobře. Těším se, jenom jsem se modlila, abych se nepřerazila už, když budu přijít. Já jsem taková šikovná, víte.